Pojď kámo. teď drop trident, pojď. Yes, yes. Počkej, jo, máme ho tady, nice. A tamhle je další. Yes, jeden opravený. Pak tady máme další opravený a poslední, pojď. Čau, já jsem Pedro, vítám vás u dalšího horního videa no a dneska, jak jste určitě poznali, tak se opět nacházíme na Mineru. opět se nacházíme v našem shopu, je to z toho důvodu, že se opět prodala hromada věcí a já vám to opět si ukázat, protože mi to přijde extrémně zajímavý a mně se tady zase vyprodaly tridenty. Já jsem tady teda za kamerou tady ty tři doplnil, Vyprodalo se mi tady spousta i Nautilus šelů. Mimochodem, ty jsem takhle aspoň můžeme ještě nějaký doplnit, protože jsem něco hrál za kamerou. Jste tak jako tady ty tridenty jsem dal za kamerou, ale je to zase totální nesmysl lidi. A v dnešním díle nebojte, nebudeme tady počítat, kolik jsme toho viděli, i když je to sakra podle mě hodně zajímavý, ale budeme se věnovat tomu, abychom uh, zajistili nějaký zásobičky, tady pro nás, takže pro náš shop, takže půjdeme stavit farmu, jak jste určitě z názva náhledu poznali, půjdeme stavit farmu na Tridenty, lomeno na ty Nautilus šelky. já to tady ještě jenom rychle projdu, jestli jsme tady ještě něco prodali. Jo, mimochodem, vyprodali jsme úplně všechny Unbreaking knížky, takže tady z máme 42 diamantů, já jsem to doplnil. A mělo by být prodaný ještě něco dole, no prostě jsme viděli zase totální rande, ale jakože nebudu vám hát. Je to masakr teďkon, ale podle mě to je zapříčený hlavně tím, že se někdo fakt zmagořel a vykoupil to hlavně tady, tady v tom prostředním patře. Tady se nám tak něco prodalo, prodali se nám tady melouny nějaký, tady jsem možná už něco vybíral, tady se neprodalo nic a tady se něco prodalo. Tady podle mě někdo jako forek dal výcídy, je to z toho důvodu, že když byl april, tak tady byly změněny diamanty na výcídy, e, jako jenom design, ale někdo to tady dal jakože aby, jako foreček, možná to byl citron, nevím. Viděl jsem nějaký video, že dělal něco, že dával takhle típky, tak je to možný, to nevím, to uvidíme, možná to je nějaká chyba, nebudu to řešit, devo jeden diamant, jakože pří takže uh, forek jako dobrý. Kdyby tady ještě na chvilku zůstaly změny ty textury, tak vlastně tady to všechno vidíte jako výcíry. Každopádně, když se na to takhle podíváme, tak náš shop vydělal 37 Diabloků, což je jako nesmyslný, absolutní, extrémní, mega extrém. A máme v podstatě skoro 200 Diabloků, a to už je jako brutál. To už je jako brutál totální, že fakt jako nemusíme řešit. A jsme jako úplně za vodou tady, takže už si můžeme fakt dělat, co budeme chtít. Každopádně já dneska chci teda stavit tu farmu. Nebude to úplně plně automatická farma, bude to spíš taková jako sranda farma, bych řekl. Bude to prostě farma, která nám zjednoduší ten lov těch samotných utopenců. Je to z toho důvodu, že my to máme tam docela dobře zařízený. Mimochodem to vždycky můžeme jako do té farmy uh, tak trošku přetavit a udělat, aby ta farma tam opravdu byla ale dneska mám v plánu udělat vlastně velmi jednoduchou věc, postavit tam beacon, abychom zvětšili tu vodní plochu, vezmeme si možná tady i nějaký kelpy, abychom, nebo ty si tam když tak nazbíráme, tady si vezmu potom nějaký železa takhle, který budu potřebovat na stavbu právě toho bíknu. Uh, beaconu, abychom tam skopali tu zem, abychom tam udělali pořádnou jako plochu, ve který se můžou spawnovat frajeři a taky samozřejmě uděláme to, že to tam zakréme, aby tam nešlo denní světlo, aby se tam zase, já tady mám ještě jeden, ty se tři den, dobrý, parádička, aby nám tam nešlo tolik světla, aby se tam spawnovali potom víc, a já tady něco hledám a nevím co, asi nehledám nic důležitýho, takže, asi to nebudu okecávat, dneska to bude o poměrně složitým a poměrně dlouhým timelapsu, respektive pro nás to nebude tak dlouhý, pro mě možná jo, ale chtěl bych prostě udělat takový základní velký zázemí pro tu naší farmu a pravděpodobně už tomu budu říkat farma, protože mi prostě funguje uh, lovit ty tridenty tím způsobem, jakože je lovím já aktivně, než že bych někde stál a avkoval a oni se mi jakoby sbírali sami. Ukážu vám, jak to dělám. Docela mi to funguje a docela těch tridentů jsem jako ulovil hodně. Jak jste mohli vidět, taky jsem jich hodně teda prodal. A vlastně já to dělám jednoduše tím způsobem, že ideálně, když jsem tady sám a je tma, tak se mi tady spomluje hodně. Mimochodem, už jsem tady dal konduit což nevím, jestli trošku nesnižuje ten spawn rate, to mi když tak napište, to by mě fakt zajímalo. Já se trošku bojím, že mi to ten spawn rate snižuje a hlavně ten konduit, on je zabíjí. On jenom je zabíjí, což jsem nevěděl, ale tamhle, když nějakýho nalákáme trošku k nám, pojď mě mně tam, hele tady pozor, tady ho máme hned s tím, tebe zabít nechci kamaráde. Tak ten konduit jenom nám je sám zabije, oni jakmile jsou blízko, já vám to možná na něm ukážu, tak on je to prostě jakoby uvidí, koukejte. Tak kamaráde, už jsi dost blízko, a podle mě si to prostě vždycky jednoho vybere. A tak to, a už, už, to na něj útočí. Už to takhle na něj to. A prostě ho to zabije ten konduj. Takhle okolo něj jdou tady ty, tady ty efekty a prostě ho to zabije. No. Takže občas se mi podle mě stalo, že mi to nějaký zabili, ale myslím si, že to nebyly uh, žádný, který měli trident, ty utopenci, takže docela dobrý. Každopádně ten konduit je teda dobrý v tom, že nemusím vůbec řešit nějaký nadechování nebo nějaký night vision, že prostě tady krásně vidím, vidím krásně úplně všechno, nemusím se nadechovat, je to v pohodě a to, že nějaký jako zabije, vlastně možná kýžený. Jediný, co by mě fakt zajímalo, jestli to fakt náhodou nesnižuje ten spawn rate, protože já se trošku bojím, že je dost možný, že to nějak spawn rate snižuje. Když nevidím žádného fréra s trojzubcem, tak vyletím takhle úplně nahoru, aspoň do výšky 200, pak se tím zase zpátky dolů, oni se instantně despawnou a teď se mi tady naspawnou nový. A takhle prostě jednou za čas vždycky vyletím, pak to tady chvilku prolítávám, když je noc a jsem tady sám, tak tady třeba jezdím v té vodě trošku díl, aby se mi případně spawnil nějaký nový, ale prostě takhle s tím letím způsobem, jo, teď je tady za nás tridentem, teď by bylo cool, kdyby z něj padl ten trident. Ale takhle docela často se mi tady nějaký spawn s tím tridentem, teď se mi zrovna nespawnul teda, nebo teď se mu zrovna nedropnul. Ale tímhle tím způsobem vlastně je to tady vždycky prolítnu. A když tady zase není žádný, tak já zase můžu jako odletět pryč. Vidím, že tady Frer s tridentem žádný není. Počkat, tamhle máme ale 100 s tím tím, s tím Nautilus takže toho sejmu ještě. No a pak zase můžu vylítnout nahoru a takhle vlastně se mi to sbírá relativně rychle a přijde mi to jako rychlejší, než když bych je tady nechával všechny. No samozřejmě, kdybychom tady dali nějaký vajíčka nebo takhle, možná by to bylo dobrý. Teď si jich tady teda spawnulo hodně, protože byla noc, ale teď už noc není, takže škoda. A já zkusím zase vyletět nahoru a zase opět uvidíme, jestli tam nějaký stridentem bude. Já určitě případně nemám problém s tím, kdyby ten konduit opravdu jako snižoval ten rate, tak ho dám pryč, dám ho prostě pryč, je mi to fakt jedno. Já chci tady mít hlavně dobrý raid a fakt mi to přijde, že občas se tady spawnou mnohonásobně mí, než by měli, ale taky si myslím, že tomu dává to, že třeba teď konej den nebo tak, takže teď tady nic nového nemáme. A taky si myslím, že bych to už neměl odkládat, jo, lidi. Celý to tady zaděláme prostě, teď se mi ten konduit hodí. Já tady ještě udělám uh, takhle nahoře vlastně ten klasický uh, beacon, abychom tady měli, počkejte, tady vylezu nahoru, tak tady takhle nad tím. Tak uděláme tady beacon, abychom tady měli uh, haste, abychom to tady mohli odkopat pořádně, což nám můžeme dýchat, můžeme rychle kopat, jsme úplně ready a jsou to ideální podmínky na to, tady připravit tu plochu tak, aby se nám tady spawnovaly mega krásně, tady ty utopenci. Takže já to nebudu vokecávat, dámy a pánové, pojďte si užít mega dlouhý time -lapse. doufám, že se vám bude líbit, já doufám, že to nějak zvládnu a uvidíme, co se nám povede postavit. OK, máme po timelapsu lidi, uh, zabralo to klasický díl, než jsem čekal a asi to ještě není úplně hotový, ale mně už tak trošku došel materiál, takže budu muset trošku něco nahrát za kamerou, ale i tak doufám, že ten lapse oceníte, protože to, co jste teď viděli, byly tři hodiny hraní, není mi z toho už vůbec dobře, ale prostě už jsem si říkal, že už to tady stopnu a že už vám to ukážu, co jsem postavil tady samozřejmě to bude chtít ještě zvětšit, jo, minimálně do těch, minimálně bych chtěl dostat takový ten prostor, který jsem si tady na začátku vytyčil, není to rozhodně pravidelný čtverec, je to hodně nepravidelný, bral jsem to prostě podle toho, jak vypadá ta podlaha, nebo respektuje to dno, ale líbí se mi to, líbí se mi to, jak je to udělané. upřímně ani nevím, jak moc tohle to může nebo nemůže pomoct, ale na druhou stranu si myslím, že to 100% nemůže uškodit, co se týče spawn rateu, tak už teď koncem pocetil, a to jsme tady ve čtyřech, a to kluci chodí spát mě často, že to je uh, fakt jako mnohonásobně, mnohonásobně lepší. Teď se má Eru vyspal. Jo, jako ten spawn rate je slušný tady. Jako to musím říct, že je to fakt slušný. Tady jako ono to teď vypadá, že tady není tma, ale to je proto, uh, že tam máme ten, že tam máme ten jinak tady je absolutní, nebo ne absolutní tma. Ale jinak je tady docela slušná tma na to, abyste tady spawnovali, jak vidíte, protože funguje to fakt podle mě dobře. Jakože jsem s ním fakt spokojený. Na to, že jsou čtyři lidi, respektive teď už jenom tři na serveru a jeden, tak si myslím, že to je slušný. Nazdar frajere, tak pojď, ukáž, zkusím aspoň jeden trident ještě. Já jsem teda jeden našel během stavění, nebo jeden jsem ulovil. Ale jinak jsem jich tady zabil relativně dost a mě roz... žádný trident jsem nedostal a teď taky ne. Mmm, škoda. Jinak to dno vypadá teď takhle. A zase jsem to udělal jenom tak jako na mátku, prostě jak dlouho mi to přišlo dobrý. Pravděpodobně by to chtělo ještě snížit tady na tu úroveň třeba. Myslím si, že to bylo fakt dobrý a že by to pomohlo ale tohle budeme fakt dělat postupně, to je práce na x jako hodin, hodin, hodin a není to o tom, že bych to nechtěl dát do toho videa, ale abych to video taky někdy dokončil, takže si to ukážeme někdy, až to budu mít hotový za kameru, ale pro představu si myslím, že to je fakt v pohodě a já bych chtěl ještě jednoho, jedno, ty krasy, oni tady umírají, ale i takhle daleko, to je zajímavý celkem. Nazdar, tady máme další oborce, tak pojď, tak pojď kámo, teď 3 den, pojď, yes, yes, počkej, jo, máme ho tady, nice, a tamhle je další. Ukaž kamaráde, to bude další trident, vám říkám tohle. To je prostě trident farma normé. Jako mimochodem tohle je na té farmě jako nejtěžší, že jo? Postavit správnou farmu, ať už mob trapku, nebo třeba tady tu, ne, ono mi o to zabilo, takhle to je škoda. Nebo třeba tu trident farmu, tak je mega důležitý si udělat tu půdu a připravit si to, aby ten spawn rate byl nejlepší, potom už postavit tu samotnou farmu je extrémně jednoduchý, ale připravit si tu půdu, udělat to tak, aby to mělo dobrý spawn aby se nespawnovali někde jinde, aby to prostě fungovalo, to je na tom vždycky to nejtěžší. A to nejtěžší, nechci říct, že máme za sebou, ale myslím si, že to není vůbec špatný. Jinak já jsem na začátku teda sbíral ty věci, které jsem tady natěžil, teď už to je teda prázdný, protože jsem tady nosil právě ten deep slate, ale něco jsem tady nazbíral málo. Mimochodem máme tady dalších pár nautilus šelek a podle mě tady někdy máme ještě jeden trojzubec který jsem našel a nevím, kde ho mám. Tady mám další Nautilus šelky. já jsem ho dal sem. Jo, máme ještě dva trojzubce a 12 Nautilus Shell, což mi přijde docela taky zajímavý. Já to rovnou enchantím, opravím, ať to máme připravený. yes, jeden opravený, pak tady máme další opravený a poslední, pojď. Krásná práce, všechno máme opravený, tak já tady ještě Marvovi musím nějak vyhodit tady ty věci, ale upřímně nevím kam. Takže má tady úplně narváno všude, počkej, tak já mu to někam tady. Ty krásokámo, kamu to mám dát? Hej, tady, dobrý, super. Ryby si můžeme nechat, ale já je upřímně jako ani nechci, takže takhle tady vyhážu. Yes, můžeme jít zpátky. Tak jo, doplníme tady naše tridentíčky. Počkej, tady máme tři, teda tady ten je můj, takže doplním ještě tady takhle. Jakože fakt by mi extrémně zajímalo, kdo to tady vykupuje, ale tak to se prostě nějak dozvíme určitě. Ještě doplním tady ty Nautilus šelky a máme úplně plno a máme tady 6 tridentů, což je docela dobrý. Já si myslím, že ta naše farma určitě bude fungovat a pro dnešek to teda bude všechno. Mega muziku za zlínutí. doufám, že se vám dnešní video líbilo. Čau Pedro. Čauko. Tak moment. <laughs> tak moment, kámo, tak je to jasný. <laughs> Ty krása, takže to vykoupil Eru, ne, ne. Každopádně záhra je teda tady tím vyjasněna. Všechny ty tridenty tady nakoupil Eru. A je to pravděpodobně, protože staví asi nějakou minihru nebo něco taky. To uvidíme. Každopádně pro dnešek to bude všechno. Mega moc děkuji za zlínu, tím, Pokud vám dnešní video líbilo, určitě dejte like. Pokud ještě nemáte odběr, tak to můžete napravit. No a já jdu asi zase hledat tridenty, protože předpokládám, že to bude zase vykoupený. Takže ha, držte mi palce, něco ulovím. Mějte se fajn. Navidíme no se u příštího dílu. Čus.